Ahoj přátelé, právě se nacházíme před televizí Nova a jdeme točit další díl Generace s Emou Smetanou, kterou můžete znát z hlavní relace zpráv. Tak jdeme tam. Ahoj. Ahoj. Vítej v Generaci Y. Děkuji. Co bych se tě teda zeptal? Musím kouknout do kouzelného papíru. To znám. Ty máš čtecí zařízení, ale přece. Ty nemáš papír. Většinou jo, ale když mám vstup jako reportérka v terénu, tak jedu z paměti. Já už teď přeji hezký večer a zvracím slovo do studia. A pak se třeba stanou takové věci, jako zvracím slovo do studia? To by se mi ale dělo ještě častěji, kdyby právě se ten papír měla, protože ve chvíli, kdy to člověk vidí napsaný, tak má ještě víc tendenci si tam to písmeno přidat, nebo tak jako periferně to čte. Takže když o tom člověk musí uvažovat, protože to právě nemá napsaný, tak si většinou plete míň. Ale od té doby se nic moc pěknýho nedělo. Pak ještě duch, ne? Gorilí mládě samice Kijivu má za sebou první den života. Duch nebyl špatný. Super. Jaký teda jsi měla vize, když jsi byla malá? Co jsi chtěla tvořit? Za povolání. To je hezká otázka. Já jsem asi nejvíc chtěla být zpěvačka, pak ale v 10 letech jsem se zase rozhodla, že je pro mě nejvíc dodatnější věnovat se spravedlnosti, protože nesnesu nic, co je nespravedlivý, takže jsem chtěla dělat advokátku nebo v lepším případě soudkyni. Dostaneme se teda k tvému příteli, s kterým jsme točili v druhém díle. A on ti teda říkal doma, že jde točit Generaci Y se mnou? On mi říkal, že jde točit s nějakým klukem, co vypadá jako nadšenec, tak a že vůbec neví, co od toho jako má čekat, a pak přišel domů a byl takovej jako hrozně milý, překvapený tím, jak jsi byl připravený. Díváš se na ní třeba jako v televizi, když uvádí zprávy? Jo, koukám na ní, no. Teda jako když to stíhám, a pak to když tak dokoukávám na internetu. Spoustu lidí jakoby nadává na serióznost, že jo, televizních novin na Nově. A co ty si o to myslíš? Takže, no, já vlastně točím opravdu převážně věci, co mě doopravdy upřímně zajímají, a to bývá z oblasti politiky nebo kultury. A točím si to úplně svobodně, jak chci, takže za ty svoje reportáže já si takhle jako zodpovídám a můžu říct, že si za nima stojím a že prostě zpracovávám podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže žádný padající chleba, ani malý test a podobné? To se mi zatím vyhnulo. No. Diváci prostě potřebují zřejmě chvílema to trošku odlehčit, a proto se tam takhle ta dramaturgie alternuje a asi to není nic o odsouzení, když to přitahuje pětinou občanů téhle země. Slyšel jsem o Vaškovi Svobodovi, který je tady nějaký vedoucí režie. Režisér, ano. Že je to nějaký strašný šprýmař a podobně. To je pravda. Že tam jako zkouší forky na všechny redaktorky. On to zkouší na redaktory. Jakou ty s ním máš zkušenost teda? Já s ním mám zkušenost takovou, že když jsem začínala tady, tak jsme dělali různé zkoušky těch nočních televizních novin, do kterých jsem přecházela z ranních. V těch ranních jsem byla docela v klidu, protože ta únava, kterou člověk pociťuje v 6 ráno, mu trochu brání v tom se nějak jako klepat nervozitou nebo to moc vnímat. Ale večer já naopak hodně bdím a čím později večer je, tím víc já jsem vzhůru. Takže jsem si jako uvědomovala, že o něco prostě v těch nočkách bude. A byla jsem z toho dost nervózní. Václav Svoboda o mně mluvil asi s nutnou dávkou nadsázky jako o největším talentu a o krasavici inteligentní a tak. A tak je to člověku, pravda, ne? Je to pravda. V člověku co? Vzbuzuje takovou jako naději, že v tom vtipu je třeba kus pravdy a hned se cítí trochu líp. Teď se teda dostaneme k tvému herectví. Teď teda třeba například nová věc Dončajení od pana Mencla. Tam jsem se myhla, řekla bych. Pak si hrála teda ve dvou historických věcech, Hořící keř a Kolet. Jaký byl pro tebe ten přenos do minulosti? Třeba v případě Hořícího keře se mi to hrálo tak zvláštně s vědomím toho, že vlastně to hraju podle ne úplně přesné předlohy člověka, co existoval, ale téměř. Takže člověk cítí takovou trošku zodpovědnost za to, že se na ten film třeba půjdou podívat lidi, co tu dobu opravdu zažili. A měla jsem pocit, že jsem se v tom hereckém ansámblu, který byl naprosto výjimečný, ocitla asi trošku omylem. Takže jsem se jenom tak jako třásla strachy a ta moje postava shodou okolností se taky furt jako klepe a je v nějaký panice, protože se ocitá ve velmi vyhrocené a příjemné situaci.
chvíli, počkejte. Řekl vám ta jména. Co? Těch dalších pochodní. Byla jste u něj docela dlouho. No tak, co říkal? Já nevím. Slečno, tady máte. Spolkněte to. Co říkal, ale nerozuměla jsem mu. Ty teda umíš prej mluvit 5 světovými jazyky. Nechtěla bys si třeba někdy zkusit odmoderovat televizní noviny v hebrejštině? To by se mi mohlo podařit třeba za 10 let nějakého velmi intenzivního studia, pakliže by měli Izraelci náklonnost k tomu poslouchat zprávy s přízvukem francouzským. Pak máš teda taky kapelu, která se jmenuje Po tobě. No. Jak se to jako stane, že po sobě pojmenuješ kapelu? To se stane tak, že člověk od svých 9 let skládá písničky, má nějakou představu o tom, jak by to mělo být, sežene si ty muzikanty, co ho doprovází, a pak s nima řeší, jak by se měla jmenovat ta kapela, a nic je nenapadne, tak se pak ta kapela prostě jmenuje po tom zakládajícím členovi a frontmanovi a skladateli. Takže to se ano. A je to takový neskromný, ale pokud někoho napadne nějaký výborný název, nesmí být vtipný, já nesnáším vtipný názvy kapel, tak ať mi to napíše třeba na Facebook a já to zvážím. Tvoje teta je prej Kateřina Žak? Prej jo. Prej? A řekla ti, co je biomasa teda? Já jsem si ji neptala. To neodvážila. Co je ta biomasa? Já si říkám furt, teď já vůbec nevím, co je ta biomasa. Proto se ptám. No biomasa je biologický odpad, čili v zásadě to, co vy popisujete, to všechno je bioodpad. Za poslední rok už jsem zažila několik těch přímých přenosů. Začínám trošku chápat, co to je, to nervový vypětí, obzvlášť pro člověka, který to třeba nezažívá dennodenně, a myslím si, že to je fakt něco, co se může stát. Tak to je asi úplně všechno. Tak. Máš nějaké poselství divákům tohoto pořadu? Buďte šťastní, sledujte televizní noviny. A to by vám k tomu štěstí mohlo možná chvílema dopomoct. Tak jo, tohle byla Ema Smetana. Já děkuju moc. Děkuju moc krát, to jsem těšila. 10 nikdy v životě nikdo nezeptal. Ale navíc věcí, než na co se ptali, takže ten prostor je poměrně neomezený. Jo, super. Tak třeba, jak jsi se dneska vyspala? Dneska dobrý, máme novou matraci. Nezapomeňte ohodnotit Generaci Y i na ČSFD.